Už nám pomaličku končí podzim, ale rozhodla jsem se, že v tomhle videu vám ukážu moji takovou cozy, příjemnou večerní rutinu. A většinu z těch věcí dělám denně, jenom ne úplně jako všechno. Půjdeme hnedka na to, jenom tady rychle zmíním, že se podívejte, kolik procent z vás kouká na moje videa, ale neodebírá tenhle kanál. Takže já budu strašně ráda, pokud jste jedni z nich, můžete si to zkontrolovat dole, tak abyste tady zanechali odběr, abyste nepřišli o další videa, protože teďka postuju průměrně dvakrát týdně. Pokud už odebíráte samozřejmě jako komentář, like a tady ty věci jsou extrémní podpora kanálu, takže toho si moc vážím. A teďka si spolu pojďme odpočinout, protože každý večer začínám tím, že si udělám skincare a to nedělám až těsně před spaním, dělám to v dobu, kdy už se venku setmí, což nikdy už je třeba v 5-6 hodin, teďka jak už je brzo tma, ale prostě celkově, když už vím, že zůstanu jenom doma a že už venku není sluníčko, tak už se klidně odličuju, takže se pojďme podívat na to, co je tak nějak moje průměrná večerní skincare. Takže první krok je vždycky co? Špatně, nejdřív si omejeme ruce. Prosím, nezapomínejte na to, protože chápu, že my teďka jdeme jako smývat věci s pletitěma produktama, ale i tak musíme pracovat opravdu čistýma rukama, takže vždycky, než si sáhnete na pleť, tak si pořádně omydlete ruce. Teď si je osuším, protože odličovací olej se teda používá suchýma rukama na suchou pleť. Já tady mám momentálně na double cleanse tadyhle z toho Anua Duo. Tohle je unscented odličovací olej a druhý krok bude tadyhle z ta pěna. A ta si myslím, že je skvělá. Já tyhle dva produkty ještě nepoužívám až tak dlouho, abych vám mohla říct nějakou přesnější reakci. Ale vždycky, když si tady ty dva produkty smiju, tak mám hrozně hebkou pleť a myslím si, že to dělá hlavně právě ten druhý krok. Takže tohle to už všichni známe, zapracováváme minutku. Můžete někdy dýl, já jsem v minulosti říkala, že si právě někdy jdu takhle sednout k televizi a klidně třeba 20 minut si jemně kroužím na té pleti. A to je v pořádku, ale pokud se vám ucpávají často pory, což je můj problém, tak to možná nebude úplně nejideálnější, tak nějak zjišťuju. Takže ono vás to krásně hloubkově vyčistí, když to jednou za čas uděláte, ale jestli fakt máte prostě pleť, která se často ucpává, tak to doporučuji dělat jenom takhle 1 až 2 minuty. Případně místo tohohle prvního olejového kroku používat odličovací mlíko, ale já jsem ještě nenašla žádný, co by mi vyhovovalo, takže zůstávám u olejů, protože ty si myslím, že mě prostě nejdůkladněji odlíčej a dokud nenajdu nějaký lepší produkt, tak budu vždycky používat jenom oleje. Teďka to nejdu rovnou smejt, ale jenom si navlhčím ruce a mokrýma rukama pár sekund takhle ještě zapracuju ten produkt a on se emulzifikuje, vznikne vám na pleti takový bílej povlak, to je hrozně důležitý a až potom to dosmývám vlažnou vodou. Nechávám si mokrý ruce i pleť, z tohohle vytvořím trošku pěnu a teďka nanáším a to půl minuty až minutu maximálně. Opět smeju, tyr sérum. Já se tu rutinou snažím mít opravdu jednoduchou. A věřte mi, že pokud vás trápí problematická pleť, tak nejlepší věc, co můžete udělat, je používat co nejméně produktů, ideálně trošičku jako kvalitnějších a prostě nějak jako se zajímat o to, co v nich je. A přesně proto tady máme poslední produkt a to je krémík. Tohle to mi úplně stačí. A vždycky dělejte skincare rutinu minimálně 30 minut předtím, než se jdete lehnout do postele, ideálně klidně i pár hodin předem. Jedno za čas, obzvlášť takhle na podzim v zimě, si dám strašně ráda vanu, kam si dám nějakou lažbombu. Teďka jsem použila jednu jako obrovskou, to bylo úplně hustý, takže jsem si dala vanu, relaxovala jsem si tam, jednou za čas si naplním fakt jako úplně plnou a to je úplně dokonalý, takže to je skvělá věc, jak se zrelaxovat a pokud chcete ještě víc, tak si pustíte buď to jenom nějakou jako jemnou ambientní hudbu do pozadí, něco přesně, co byste měli třeba u masérky v pozadí, co by vám hrálo. Já osobně si ráda pouštím nějaký podzimní playlist, nebo u mě konkrétně to je teda, že si pustím Folklore anebo Evermore album, který mají podle mě perfektní takový ten podzimní vibe a je mi to strašně příjemný prostě ty písničky poslouchat obzvlášť v tomhletom ročním období. Velmi důležitý tip je vždycky používejte po každý sprše nebo vaně hnedka deodorant a klidně i parfém, protože myslím, že hodně z vás používá třeba deodoranty až ráno, když se někam chystáte, ale vy si je hlavně musíte dát, i když to je večer, tak prostě po sprše, když jste čistý, tak si ten deodorant dejte v ten moment a pak si ho klidně dejte ráno ještě třeba než vyjdete, ok? Ale mějte pravidlo, že vždycky, když vylezete ze sprchy, tak použijete deodorant, protože uvidíte, že vaše hygiena level upne a
je to velmi důležitý tip, co moc lidí nezná. A když se jako třeba oholím nohy a takhle, tak když prostě se chci cítit ještě o ten jeden level vejš, tak si dám i nějaký tělový krém, já mám ráno nějaký, co fakt mi krásně voní. Teďka mám od Sol de Janeiro jejich Bum Bum Cream, ten je boží. A na to právě, abych to navrstvila a abych potom celkově víc voněla, tak si dám i trochu voněvky, buď to taky tu Sol de Janeiro z té stejné řady, anebo používám ještě tadyhle. V popisku najdete, když tak odkaz na ní, stojí kolem 150 korun. Je to velmi, velmi podobná vůně jako ta originální a mnohem levnější, takže to za mě strašně doporučuju. A když jsem jen tak jako doma, tak tuhle to používám velmi často. Potom, co jsem teda vykoupaná, namazaná voňová čistoučka, tak ideálně v tyhle dny vlezu do nového čistého voňavého vypraného pyžama a jdu do obýváku, kde si zapálím nějaký svíčky, jak pro ten vibe, tak pro tu skvělou vůni. Udělám si čajík a mě hrozně ovlivňuje, jak to pití chutná tím, v jakým je to hrníčku. Nevím, jestli to tak máte taky. Já mám to taky se skleničkama. Mám každý hrníček jiný a prostě musím se podívat, na který mám náladu a ze kterého chci teďka pít ten čaj. A když si vyberu ten jako fakt pěkný, tak to z něj prostě chutná líp, než když jsou všechny v myčce a zbyde mi tam nějaký nic moc. Tak ten čaj třeba ani nedopiju. Vím, že to je jako divný, ale hrozně prostě mi to ovlivňuje, jako jaký máte hrníček. Tak prostě cítím se líp, že mám jako život daný dokupy, že mám prostě cute hrníčky a můžu si jako vybrat, z jakého chci dneska pít. Takže prostě do toho, který byl dneska ten vyvolený, tak jsem si udělala čaj. Já mám večer velmi ráda třeba mátový, ten já mám z DMK byl. Krom toho, abych měla vibe jenom ze svíček, tak rozsvítím i moje dvě světýlka. Nepoužívám večer skoro nikdy to hlavní světlo, co mám jako nahoře, ale používám tady ty mood lightings, který udělají mnohem útulnější vibe. Teďka, když máme čajíček, máme tady vůni z těch svíček, máme příjemný jako světlo, tak vždycky buď to koukáme na nějaký livestream, pustíme si seriál, pustíme si nějaký YouTube videa a prostě chillujem. Věc, co teda někdy zapomínám, ale vždycky si cítím líp, když to nezapomenu, je, že před spaním udělám rychlo větrání, i kdyby to bylo na 2 minuty, ale prostě pořádně otevřu všechny okna, aby se ten vzduch trošku vyčistil, trošku ochladil a je to potom mnohem lepší takhle spát. Než ale vlezu do té postele, jdu jenom na maximálně 5 minut něco poklidit. Fakt úplná rychlovka, jenom zkontroluju, třeba uděláme něco, jakože uklidíme trošku kuchyňskou linku, zkontrolujeme, jestli tam něco nepotřebujeme dát do ledničky, nějaký třeba jídlo, co jsme nechali vytáhnout, nebo něco takového, tak udělám úplně takovou rychlou closing shift. To větrání mám třeba jenom přes tu dobu, než si večer vyčistím zuby. A tam dám zase jenom velmi důležitý rychlej tip, který jsme zmiňovali v jednom Girl Talku s Lucou. A to je to, že když si vyčistíte zuby, vyplivnete tu pastu, tak si omyjete jenom tu pusu, ale nevykloktáváte a nevyplachujete to, co máte v té puse. Vy tu pastu jenom vyplivnete a necháte si to v té puse, nevyplachujete to vodou ani žádnou ústní vodou, aby to teprve jako začalo fungovat. A to je extrémně důležitý tip, co musíte začít všichni dělat, pokud neděláte. No a poslední věc, co snažím dodržovat, abych se tak jako cítila dobře a tím, že vlastně jsme se tady teďka celý ten večer nastavovali do takového pohodového relaxačního můdu, tak už jsme takový jako vyklidněný a dejme tomu unavený, takže se snažím jít spát v rozumný čas, už potom nechodit na mobil v ložnici, chvilku si třeba jenom povídáme a jdeme spát. A tím jsme u konce, takže já doufám, že jste si třeba jako vzali nějaký inspo, nebo že se vám prostě jenom líbilo tohleto video. A za pár dní se na vás budu těšit u nějakého dalšího. Tak se mějte krásně a ahoj!